Dominik Beckovi. Právě vychází z několika hvězdičkového hotelu Merkur. Je úplně sám. Má na sobě teplé oblečení, protože sněží. Potřebuje ale zahřát. Zahřát sebe i svoji duši. Dominik totiž potřebuje změnit svůj život. Proto je v Polsku. I will say three sacred words. First me, and then all of you will repeat in the same time, like one voice, these sacred words. Hodně budeš někde. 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 Najít spřízněné duše pro Dominika nebylo složité. Noví přátelé ho zavedli na polský casting. Jedině tam totiž může ukázat, jak velký talent v něm doopravdy dřímá. Za prašami. Juž otvarte. Dokumentu. Z dějca. Pojď na to, Dominiku. Myslím si, že stejně jako nepochopili Mozarta, nebo jako nepochopili Bacha, jako nepochopili další v jejich životech, tak je pochopí až za několik sto let. A já si myslím, že to, co tady vytvořím v mém životě, bude pochopeno až za sto let. A to je možná ta láska, jo? Že vlastně nikdy nejsme schopni milovat toho daného člověka v jednom čase, stejném, jako žijeme my. Ale jediná láska, která může jakoby být opravdu taková vzájemná, ale zároveň jako velice hluboká, je ta, kterou necháme klíčit v tom srdce, no, si myslím. Dominiku, jak moc se těšíš na obídek? Moc! Polští producenti jsou nadšení. Dominik exceluje v castingu a i hned je vybrán jako titulní hrdina nadějného polského snímku. Dominiku, řekni nám teď. Proč jsi vlastně šel na ten casting? Proč jsi chtěl ukázat, jak velký talent v tobě dřímá? Řekni nám už konečně pravdu. Posledních pár měsíců mám pocit, jako kdybych ztrácel nit, jo? Já si myslím, že nejdůležitější pro člověka je láska, tak hledám lásku. Takže co bych chtěl? Možná najít porozumění. To bych chtěl. Ano, je to tak. Ženy. To byl Dominikův jediný cíl. Cíl, který se po filmovém úspěchu stával více a více dosažitelný.
Check your eyes, like two galaxies rotating, blurring away, hiding in front of your brows, eyebrows, shining stars. Dominik se nevzdává. No, tak já jsem řekl, že jsem tady v Polsku nenašel nikoho krásnějšího, zatím neviděl, než tady zrovna tu brunetu. Jak můžete vidět, ona má černé šaty, vedle ní stojí jakýsi chlapec, ale já ho zakryju svým tělem, aby to nevypadalo, že tam je, takže prostor je volný. Já se těším, až se uvidíme příště a třeba to bude vypadat možná takhle. Tak, dovidění, deň dobrý, šmak sněgo, tak budu zatím zkoušet svoji lety prověřenou taktiku. Netrapič a netrapak. Budu se snažit to dodržet a uvidíme, jak to půjde. Byl Dominik na své cestě úspěšný jakkoliv. Důležité je jedno. Může být pochopen všedními lidmi? Může být pochopen jako matematik a zároveň být romantik? A pochopili jste snad Dominika a vy? Some other kind of person, not like me. I know pretty much any kind of persons. I have met, for example, yesterday a pretty woman, really pretty one, and she was like, I've never seen such great thing like her eyes. It was great. It was huge. Yes, so have a nice day. Maybe in the other life.